Pokud v AutoCADu chcete přepínat jednotlivé otevřené výkresy mezi sebou, můžete k tomu použít například pás karet. Na pásu karet přijděte na kartu Zobrazit. Na kartě Zobrazit si vyberte panel Okno a na panelu Okno si vyberte příkaz Otevřít výkresy. Pokud do něj ťukneme, tak vidíte, že máme zde seznam otevřených výkresů a můžeme se mezi nimi jednoduše ťuknutím přepínat. Pro přepínání mezi výkresy můžeme také použít klávesovou zkratku. Ta klávesová zkratka je Ctrl F6, takže držíme Ctrl a ťukáme do F6. A vidíte, že se výkresy mezi sebou přepínají. To, který je aktuální, máte napsáno zde v záhlaví AutoCADu. Teď mám přepnutý stavební výkres, zmáčknu klávesovou zkratku Ctrl F6. Teď mám motocykl, zmáčknu klávesovou zkratku Ctrl F6 a teď mám prázdný výkres 1. Buď to klávesovou zkratkou Ctrl F6, nebo zde pomocí tlačítka Otevřít výkresy, na pásu karet, v panelu Okno, na kartě Zobrazit. Další možný způsob, jak přepínat otevřené výkresy, je, když použijete tlačítko Prohlížeč nabídek. Zde je seznam otevřených dokumentů, to jsou vlastně naše otevřené výkresy. Zobrazí se vám tam k nim i nějaká taková jednoduchá, krátká informace, co to je za výkres, kde se nachází, kdy byl vytvořen a vidíte tam také náhled tohoto výkresu, takže i zde můžete provádět přepínání pomocí prohlížeče nabídek a otevřených dokumentů, aktuálně otevřených dokumentů.